Pane Holý, já jsem velice rád, že jste si udělal čas. Jestliže Facebook dokáže fakt měnit naše chování nejenom obchodní, tak to je fascinující. To je unikátní příležitost, která v dějinách lidstva snad ještě, no určitě, nikdy nebyla. To je ta změna, já to přirovnávám k tomu, když si představíte vynález knih tisku, polovina 15. století, Gutenberg. Jo. Tak předtím monopol na, vlastně na gramotnost měly mocenské struktury, dejme tomu církev, zrtivé většiny. Potom přišel Gutenberg, začal knihtisk, během 200 let prostě se zdemokratizoval přístup k psanému textu, lidi začali mít doma běžně knížky, nebylo začali se učit na autora, číst. Nebylo to vázané na interpretora? Přesně tak, už to nebylo vázáno na to, že vám tu Bibli někdo přečte jednou za pár dní v kostele, a mohl se si přečíst sám a tak dále. Takže na to konto potom vznikla 30-letá válka, což byl vlastně jako vzniklo protestantství a tak dále, což byl vlastně konflikt mezi dvěma jakoby křesťanskými větvema. A ta nová vznikla právě díky tomu, že vlastně lidi získali gramotnost a získali schopnost interpretace písma svým způsobem, na kterým se domluvili a zjistili, že ta původní doktrína jim nevyhovuje a že potřebují jinou. Když postoupíme dál, tak vám vznikne rádio, televize, zase úplná změna paradigmatu, kdy najednou jste schopný, už nemáte jenom ten psaný tisk, ten psaný přenos informace, který musí někdo napsat, vytisknout a potom fyzicky rozdistribuovat, ale najednou jste schopný začít křičet do světa, v ozovkách vysílat do světa to, co chcete. To jsme na začátku 20. století, první, druhá světová válka, a to podávám negativně vůči válkám, ale to jsou ty disrupce, které to potom do jisté míry mohlo vyvolat. A dneska stojíme na srovnatelným, skoro bych řekl až na srovnatelným vlastně jakoby milníků v takovéhle dějinách, kdy se to dá srovnat, kdy to přeskakuje zřejmě, nebo převyšuje zřejmě i tu televizi a to rádio, což pořád to byly nějaký redakce, které něco vysílali, nebo státy, které něco vysílali, tak jako předtím vydávali nové, jak začali vysílat. A tady se dostáváme úplně k úplné destrukci nebo k úplné demokratizaci toho, kdo může mít globální dopad. Já můžu napsat článek a ten si může okamžitě přejít milion lidí, přečíst milion lidí, když to udělám dobře, když ho napíšu dobře a dobře ho rozdistribuju, což jsem ještě před 20 rokama nemohl, protože by ho museli otisknout v nějaké redakci. Ještě před 10 možná. Jo? Může by ho museli otisknout v nějaké redakci. To znamená, dneska je to, že my všichni jsme médium v podstatě. My všichni přispíváme do toho média. I když nepíšeme, tak přispíváme do toho média, protože to, co lajkujeme, jaké akce děláme, jak se chováme v tom virtuálním prostoru, tak to vlastně ovlivňuje potom charakter toho algoritmu. My přispíváme těma našima signálama, našeho chování k tomu, aby ten algoritmus potom distribuoval data ostatním. Tím, že jste to srovnával s těmi válkami, tak já se vás musím zeptat. To je fakt jako velký strašení, které jste teď spustil. Vy se obáváte, že může přijít velká válka? Velká válka nevím, ale obávám se jak disrupce, to znamená nějakého jakoby narušení běhu věcí, řádu věcí, což možná pro některé lidi může být žádoucí, ale obávám se i jakoby vlastně o demokracii nebo o svobodu jako člověka a jednotlivce, protože na to, aby fungovalo systém třeba demokracie, tak potřebujete nějaký konsenzus. V okamžiku, kdy se vám ta společnost takhle rozsekává do těch echo chambers, do těch bublin, tak se ten konsenzus hledá velice těžko a my jsme toho konečně dneska svědky, jak u nás, tak ve Spojených státech, tak v Británii, Indii, na celém světě opravdu, a tak dále a tak dále. A teď samozřejmě, abych nezveličoval vliv jako Facebooku, zřejmě dost možná jsme v nějaký dějinný fázi vývoje, že bez Facebooku by k něčemu podobnému nastalo a rozhodně to tyho algoritmy velice umocňují. Říkám, že to přímo způsobili a rozhodně pomáhají tomu, aby se to štěpení prostě prohubovalo, aby se prohubovaly příkopy a aby se potom ty jednotlivé bubliny radikalizovaly. Dělají lidi z Facebooku něco pro to, aby se podařilo nějakým způsobem naopak spojit ty bubliny, aby se tady tomu nežádoucímu radikálnímu dopadu dalo nějak zabránit? Dělají, skoro bych řekl, že nic, ale dělají nezbytné a vždycky budou dělat nezbytné minimum. Jako ne víc, než vyloženě musí. Ne víc, než vyloženě musí a oni toho nemusí mnoho. Protože oni dělají konkrétně Facebook, ale i další, YouTube, všichni, prostě dokonce Amazon taky ve svých komentářích a tak dále. Oni dělají moderování obsahu, aby se tam neobjevovaly takový ty nejzávadnější příspěvky. Typu pornografie, násilí,
vyložený čistý rasismus a tak dále. Proto taky můžete na Facebooku nebo na Twitteru nahlásit příspěvek a tak dále. K tomu slouží nějaký moderování obsahu. To dělají v danou chvíli lidé. Oni samozřejmě Facebook a další mají vizi, že to časem bude dělat stroj sám, což je otázka, jak moc je to možný, ale prostě oni teď zaměstnávají řádově tisíce, desítky tisíc lidí, kteří se snaží tady ten obsah moderovat, ale je to boj s větrnými mlýny právě z toho důvodu, že řádově tisíce nebo desítky tisíc lidí těžko mohou moderovat obsah, který vytvoří miliarda lidí. Takže tam je to jako i z jejich pohledu boj s větrnými mlýny. Teď se ve Spojených státech hlavně vede, a i v jiných zemích samozřejmě, se vede diskuze o tom, OK, tak máme propagandu na Facebooku vyloženou, prostě někdo, nebudeme ani říkat kdo, ale někdo prostě... Falešné účty, šíření dezinformačních informací. Přesně tak. Tedy zneužívání platform Facebooku k tomu, to je zneužívání toho algoritmu. Vyloženě je to zneužití toho algoritmu, kdy prostě, jak říkám, máte ty lidi rozřezané do těch skupin, máte k ním krásný přístup, můžete tam zadat, jakou reklamu chcete v uvozovkách. A přesně vybíráte, kterou skupinu chcete přesně nakrmit. Vybíráte i podle lokace, takže vy nemusíte investovat, když chcete zmanipulovat volby v Americe, tak nepotřebujete se snažit dělat propagandu na celou americkou populaci, stačí vám vyidentifikovat několik těch okrsků v uvozovkách, v jednotlivých těch swing states, v těch důležitých státech, kde zacílíte jenom na tu konkrétní skupinu, ani ne na všechny, ale jenom na tu konkrétní skupinu, o které víte, že vám to v tom okrsku zvrátí a potom se to odpropaguje nahoru až na ten celonárodní výsledek. A to je vlastně to, co dělala Cambridge Analytica. Aha. To je ta známá kauza prostě před čtyřmi lety, kdy oni samozřejmě do jisté míry nelegálně zpracovávali facebooková data, vytvářeli právě profily uživatelů Facebooku, behaviorální profily a potom na ně tu reklamu cílili, měli na to prostě udělaný model a tak dále. Což nakonec teda skončilo tím, že v Americe vyhrál, nebo pomohli tomu, že v Americe vyhrál Trump, že proběhl Brexit a tak dále. Ještě měli prsty v řadě jiných jakoby voleb nebo referent po celém světě a nakonec ta firma zkrachovala. Ale ten princip je takový, že já se teda zpátky k vaší otázce, já se bojím o demokracii, protože teď máte široké vrsty populace, ne-li všechny, v uvozovkách, mám několik přátel, kteří na Facebooku nejsou. A to jsou jednotky. Ale to, v tom statistickém vzorku je to úplně jedno, to asi vám ani neprokáže, to znamená v podstatě všichni tam jsme, všichni tam nějakým způsobem interagujeme a není to neutrální platforma, to znamená, ta platforma nás ovlivňuje zpátky. Jo, toho se bojím, že jako tady to doštěpení prostě nastane a co Facebook s tím může dělat, tak v danou chvíli moderují obsah. Vede se diskuze o tom, aby regulovali jako politickou reklamu, aby se něco snažili dělat s dezinformacemi, tak oni se samozřejmě teď snaží prostě uzavírat partnerství s různými neziskovými organizacemi a tak dále, určitě se snaží. Problém je ten, že je to pořád korporace, a já nemám nic proti korporacím, ale je to korporace, je veřejně obchodovatelná a má jasně daný business model. Motivací když si představíte, že byste šel a začal lidem z různých bublin ukazovat obsah z jiných bublin, tak tím přímo se střelíte v uvozovkách obchodně do nohy, protože začnete ukazovat něco, co ty lidi vidět jako nechtějí. Odejdou z Facebooku, aspoň pro teď pryč. Na to se budou dívat někam jinam. Ano. V souvislosti s tím, o čem se teď bavíme, mě napadá taková jako možná podivnost, nebo možná to je nesmysl, když bychom náš rozhovor, který nějakým způsobem odkrývá nežádoucí praktiky, nežádoucí funkce platformy Facebook, tak kdybychom to umístili na Facebook, myslíte, že oni by nějak přečetli ten obsah, řekli by si, to nám ubližuje, to nechceme, a že by to potlačili? Ne, tak to určitě ne. Myslíte, že jsou demokratičtí v tomto aspektu tedy? V tomhle určitě. Já si to je zajímavý jako pohled. Jo. Já si myslím, že Facebook jako lidi, kteří tam pracují, tak když se podíváte, co to je za lidi, tak jsou to většinou jako vysoce vzdělaní profesionálové, zřejmě jako spíš, kteří zřejmě budou voliči demokratů v Americe. To znamená, že jsou to takzvaně liberals a tak dále, když on se to tam pořád přelejvá, ale dejme tomu, že jsou to určitým způsobem otevření lidé. Problém je ten, že pracují tam, kde pracují a vytváří to, co vytváří, což má ty negativní externality, ty negativní důsledky, o kterých se tady bavíme. Rozhodně nás, jako když to dáte na Facebook, tak nás rozhodně nebudou cenzurovat. Tam je důležitý si uvědomit, že ten lidský vstup do toho, jako v tom cyklu není. Když tam dáte video, tak dokud ho například někdo nenahlásí,
tak se na něj Facebook jako dívat nebude, protože ta jeho kapacita, to by musel z desetinásobit výpočetní centra, aby byl schopen veškerý obsah jakoby automaticky analyzovat. Jo. To znamená, někdo to musí nahlásit. A zase, když to nahlásí jeden člověk, tak se na to ani u nich taky nikdo nekoukne. Musí to zase nahlásit určitý statistický vzorek, neříkám milion, ale jako několik, aspoň desítek lidí, bych řekl. To, což v okamžiku, kdy se stane, tak oni se potom na to podívají. Ale oni to budou posuzovat vůči svým, jak tomu říkají, community nebo ethical guidelines. Jasně. A my pokud tady nebudeme říkat nic prostě rasistického, násilného a tak dále, tak to není stejně proti, je to názor. Takže tady v té úrovni jsou demokratický. Ano. A ještě to je zajímavé, jak jsme se bavili o tom, jestli Facebook dělá dost a tak dále. Jsou diskuze o tom, jestli mají vlastně regulovat ten obsah, jestli mají se snažit vyhodnocovat dezinformace a tak dále. Facebook se, a YouTube konečně taky, tak se zaštiťují tím, že se na ně vztahuje první dodatek americké ústavy o svobodě slova, což z mýho jako pohledu, nebo podle mýho názoru je jako nefér argumentace, protože oni nejsou, jako svoboda slova se vztahuje na to, že já můžu vyjít tady na náměstí do veřejného prostoru a říkat tam, co chci, nebo my dva si tady můžeme povídat, co chceme, ale Facebook není náměstí. No. Když ho tak používáme, Facebook je pořád soukromá firma, to je... a tak jako televize jsou regulované, nebo rádia, jo, tradiční mediální prostě firmy jsou regulované za obsah, na obsah, to znamená, že by neměli šířit, a je tam nějaká možnost obrany a tak dále, tak v daném legálním rámci, který máme, a chraň Bůh, že bych na to byl odborník, tak by zřejmě Facebook to měl podléhat taky, anebo musí vymyslet jiný legální rámec. A není to, že by se na ně jako měla vztahovat svoboda slova. Protože my vlastně v tom příměru, který jste řekl o tom náměstí, tak vlastně Facebook vytvoří i to náměstí totiž. On vybere, kdo na tom náměstí bude, virtuální smyšleném náměstí, tedy kdo přesně uslyší to moje přesně virtuální křičení do veřejného prostoru. Navíc to křičení, ta informace, když začnete, když bych pokračoval tady v tom, tak když začnete křičet na náměstí, tak tam nemá nikdo nějakou rušičku, anebo nikdo nebude mít modulaci zvuku, která ten váš hlas přinese jenom určitým lidem na tom náměstí. Ano. A to je to, co dělá Facebook. Čili to, v tom to není neutrální. Ale na to vlastně vůbec neexistuje právní rámec, na to vlastně nikdo nejsme připraveni. Neexistuje. A to je ta změna toho paradigmatu, o kterém jsem mluvil. Nejde to z opačné strany. Co kdybychom my uživatelé na něco přišli, nebo nějak se začali chovat, nebo nějak se tomu bránili. Já nevím, když venku prší, dám si prší plášť, tak když si čtu noviny, říkám si, a co když ten člověk si vymýšlí, tak co kdybych na Facebooku takhle si v hlavě pamatoval něco a říkal si pozor, co by to bylo? To máte jsme, radu? Tak to jsme u té mediální a gramotnosti, nebo info, že funkční gramotnosti, mediální gramotnosti, kterou je potřeba zvyšovat, tady bych čekal jako zapojení prostě státu, neziskového sektoru a tak dále, aby ty nejvíc ohrožené skupiny se nějak snažily jako vzdělat, aby lidi prostě dostali ty nástroje. Ale to je to samé, teď když jste o tom mluvil, tak jsem si vzpomněl na globální oteplování. Jo, je to úplně stejně, je to na podobné škále, je to taky systémové riziko nebo systémový problém. My teoreticky jako jednotlivci s tím můžeme něco dělat, ale musí nás být dost. A musíme vědět, co máme dělat. A to znamená opět vytvořit nějakou skupinu, která si bude sdílet nějaké názory a tam je riziko, že propadne stejné nemoci v uvozovkách. Jako... A pořád se bavíte ale o statistice, o vzorku, nebo vzorku, pořád se bavíte, že potřebujete změnit populaci miliardy lidí. Mm-hmm. Takže když vemete vy všechny kamarády a já taky a všichni a jejich sociální sítě a tak dále, tak se na tu miliardu nedostanete. Tohle je systémový řešení, který tady to potřebuje, protože ten charakter těch algoritmů je takový, o kterém jsem mluvil. Prostě on tu společnost štěpí, protože tak je postaven. A co s tím teda dělá? Říkat si to, sdílet tu informaci, tak, vědět to. To je to, co se snažím říkat já, proto jsem vám to říkal, ale tak určitě by stálo za to, aby se třeba s Facebookem o tom jako vlády bavili, minimálně jako vlády národní a taky na nadnárodní úrovni, tak proto jsme třeba členy Evropské unie, aby Evropská unie zřejmě šla a s tou sílou, kterou za sebou má prostě celého jako evropského prostoru, aby řekla,
nám se tady něco děje, vy nám to tady jako ničíte, tak s tím něco prosím vás dělejte, což se v danou chvíli dnes tak zcela děje. Já ruku v ruce s tím ale slyším volání spousty lidí, to je omezování právě svobodného projevu, to je omezování demokracie, nechte každého, ať si říká, co chce. To je PR právě Facebooku a další. Ano, teď se máme o Facebooku, ale tady to se dá vztahnout i na, jako na opravdu na Google, na YouTube. Na... To je samozřejmě logická obrana, jako to je svoboda slova. Ne, to není svoboda slova. Vy máte postavený algoritmus, který není neutrální a který prostě přispívá k tomu, o čem se tady bavíme. Mě teď napadá, to se týká vlastně úplně všech firm, které shromažďují informace. A to je trend dneška. To je Apple, to je Samsung, to je Huawei, to jsou všichni ti, kteří nějak jako sbírají... Ne, tak to bych nesouhlasil. Pokud se bavíme o té polarizaci, o tom zavírání do těch skupin, tak to je do těch bublin, budeme tomu říkat bubliny, tak to jsou firmy, jako je Facebook. Málo lidí stále ví, že Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger, že to je jedna firma. Takže tam se vám ty miliardy najednou skáčou nahoru. Bavíme se o YouTube, to znamená o Google a možná o několika dalších, které teď vznikají, ale Apple jako takovej v danou chvíli tady ty negativní externality jako nedokázal. Samsung vyrábí telefony, protože v rámci telefonu vyrábějí to daleko víc, ale tak to vyrábějí telefony Huawei taky. Problém shromažďování dat je ještě někde pod tím. To je ten problém. Jedna věc je shromažďování dat a jiná věc jsou negativní funkcionality tady těch sociálních platform. Algoritmu, který nad těma datama Facebook, vlastně jako YouTube, Facebook. Pomocí kterých ty data zpracováváte. Ano. A tam samozřejmě potom je otázka jako z daty jako našimi, kdo s nimi jak nakládá a tak dále. Máme GDPR, je otázka, jak je vymahatelný a jak je implementovaný a tak dále, ale jsme pořád na začátku. Pravdou je to, že tady ty firmy, když se vrátím skoro na začátek, kde ta jejich motivace je toho o vás zjistit co nejvíc, aby vám potom mohli cílit ten obsah a tu reklamu na míru, tak to zjistit co nejvíc, to znamená opravdu co nejvíc. To znamená jakákoliv data, na která si můžou šahnout. Facebook má uzavřené poměrně, já teď pořád mluvím o Facebooku, ale on se to vztahuje na ostatní logicky. Tedy i na YouTube, Google. YouTube a to Google, jsou všichni, tyhle ty tři firmy, o ty to vlastně ne. YouTube je Google, že jo. Takže Facebook a Google a jimi vlastně ne další platformy. V tom úhrnu to jsou ty hlavní jako příklady toho, čemu se dá říkat v angličtině surveillance kapitalism, neboli prostě šmírovací v kapitalismus, kdy prostě jde o to jako pozbírat co nejvíc dat z těch, extrahovat tu hodnotu a potom to prodávat jako produkt. To znamená, oni neprodávají primárně vaše data. Oni prodávají pravděpodobnost, že vy kliknete na reklamu. To je ten jejich produkt. Jo. Ale ta jejich motivace je pozbírat těch dat co nejvíc, aby měli o vás co nejúplnější obrázek. To znamená, když teď odstoupíme od Facebooku a přejdeme ke Googleu, tak určitě jste zachytil, že Google samozřejmě má Androidí telefony, které jsou na rozdíl od Appleových telefonů daleko levnější. Proč? No protože je to ultimate, protože mobilní telefon je ultimátní jako slídící device, že jo? To má řádově desítky senzorů, který sledují vaší lokaci, tempo chůze. Platit se tím dá, takže přesně tak. To všechno jde zpátky do toho modelu, toho surveillance kapitalismu, do toho jejich sledovacího modelu, kdy oni o vás chtějí vědět co nejvíc, aby o vás měli přesnější informace a mohli lépe prodávat reklamu, která na vás bude cílená. A potom už je velice tenká hranice mezi tím, kdy, jak už jsme se o tom bavili, buď vám ukážou reklamu, anebo díky tomu, že ty jejich platformy jsou interaktivní, tak vás donutí nějaký akci. Drcnou mě tím směrem. Nákupní. Ano. A to nemusí být jedna akce, to může být postupný drcání, tomu se říká drcání, mimochodem hezky český nudging, přesně ano. Tak, kdy oni vás postupně posouvají směrem, kterým chtějí. A takhle potom právě funguje i ta propaganda, kdy když máte prostě že jo, cizí zemi, která chce změnit nějaký jako názorový podhoubí tady v Čechách třeba, tak to není hned, že vystoupí z plakáty toho, co chce říct, ale začne postupně podrývat důvěru, maličko, znejišťovat určité principy a hodnoty. Ty akce jsou takové, že zalajkujete, kliknete na reklamu, nazdílíte článek. Jo, tady se bavíme o tomhle, ale potom v případě Facebooku, tak Facebook je vlastně virtuální. Google už je na pomezí toho virtuálna a fyzična, kdy Google se snaží dělat
samořídící auta. Prodává androidní telefony, nejúspěšnější mobilní platforma na světě, prostě řádově miliardy lidí má androidní telefon. Koupili Nest před, nevím, 6 rokama, což je systém chytrých termostatů, který se učí z toho, kdo je kdy doma, jak se má zrovna pouštět klimatizace doma. Všechny tady ty, Amazon to samý, Amazon má Alexu, kterou teď dávají, Alexa je taková ta krabička, jak k ní můžete mluvit a objednávat si přes to Uber nebo se ptát, jaký bude počasí. Tak teď Amazon představil, že budete nosit Alexu, tuším, na hodinkách, nebo na prstenu, nebo v brýlích, a zároveň uzavírá partnerství právě se Samsungem a s dalšíma, aby Alexa byla třeba ve vaší pračce. Mm-hmm. Což jako pro mě, jako pro uživatele, já mám strašný problém zapnout pračku. Asi sdílím tyhle potíže. A ne, že by se mi nechtělo, ale tam, jako už ten moment... Chci říct pračce, jsou tam ponožky, vyper to. Ano, nezabarvi to. To je pro mě ultimátní jako a bude tam experience. Alexa, ta to bude umět. A tohle by měla Alexa umět. Problém je ten, že tam zřejmě bude do jisté míry asi nějaká kamera někde, která bude se koukat na to, jak ty ponožky vypadají, jak moc to má prát, jak jestli jsou barevní nebo nejsou, že to vy možná neřeknete, to tam asi být musí, to se musí někde zpracovávat. A to jsou data, které se dají zase využít. Jasná jo, věc. Když vám takhle řeknu barva vašich ponožek, asi není relevantní, ale v okamžiku, kdy to dám do souvislosti s dalšíma řádově stovkama datových bodů, tak to může o vás něco vypovídat. A v určitém modelu to může být cenný. A my podobným způsobem se takhle vzdáváme tím, jak tady ty všechny služby, Fitbity, které nám, já to mám doma taky a taky s tím chodím ven a tak dále. To jsou všechno prostě kousky dat, kterými jako takhle těm firmám dáváme. Když učiníme nějaké rozhodnutí, když si to kupujeme, když to používáme, aniž bychom věděli, že vlastně potom v tom úhrnu to může reprezentovat nějaký riziko. Mně nevadí, že Fitbit ví, kolik jsem ušel kroků. Mně nevadí, že Alexa ví, jakou mám, když bych jí měl teda v té pračce barvu ponožek. Ale v okamžiku, kdy se tady to dá všechno dohromady, tak z toho pro někoho to může vzniknout zajímavý model, zajímavá statistika, na základě který zase skrze tady ty platformy, oni mě můžou vybudit nějaký akci. A to je princip toho, čemu se říká surveillance capitalism. Soukromí neexistuje. Vložně jste mě dovedl k tomu, že já řeknu tím pádem, soukromí není. No to je něco, na co my dva si spolu můžeme hrát, ale ta firma to ví. Ta firma bezpečně ví prostě i to, co my dva bychom nechtěli říkat lidem kolem sebe. Ano. Pro ně neexistuje. Dokonce jeden z leitmotivů Silicon Valley, privacy is over, get over it. To už je 20 let starý citát jednoho ze CEO, jedných z firm ze Silicon Valley. To znamená, přesně, soukromí neexistuje, smyslte se s tím. To je otázka, a tady právě jsme už jako někde, co jde úplně za drámec toho, co jsou ty firmy schopné. Ty firmy jsou IT firmy, jsou to korporace, jsou řízeny nějakým obchodním záměrem, který je legální. Já nemám nic ani proti korporacím, ani proti marketingu, v pohodě. Ale oni jsou řízeny tady tím imperativem toho udržet vás co nejvíc, vědět o vás co nejvíc a tak dále, které potom nutí nás o to soukromí ořezávat. Soukromí není samozřejmá věc a soukromí nás jako lidí, každého jednoho z nás je něco, co bychom si my sami měli chránit. Jo? Zřejmě řada lidí dneska dělá rozhodnutí, staví nový dům, jsou úžasné technologie, chytrý řízení domácnosti od světel přes klimatizaci a tak dále, chytrý kamery u vchodu atd. Měli by ty lidi přemýšlet, když si tady to domů dávají, že si pouští tady ty firmy, které jsou řízený tady tím imperativem, o kterém se bavíme, že si je pouští opravdu úplně do toho nejsoukromějšího prostředí, úplně do toho jakoby domů. Jo? Takže nepodlehnout paranoji navzdory našemu rozhovoru, ale vědomě pracovat se svým soukromím. A když si budu číst Facebook nebo si pouštět videa na YouTube, tak si vždycky říct, on mi to tam, ten algoritmus, ten robot v uvozovkách, ten program v pozadí, on mi to tam sází, takže jestli chci vidět něco jiného, musím to cíleně hledat. A nebo to už je možná moc složitý, protože takhle lidi neuvažují, ono je to zároveň nastavený tak, abyste klikli, abyste to lajkovali, protože oni od vás ten signál chtějí, jestli se vám to líbí. To znamená, oni neustále tuní, vychytávají, jestli ten like, jestli ta tlačítko pro lajkování má být nalevo, napravo, nahoře, dole. Žlutý, modrý, zelený, velký, malý. Přesně, prostě optimalizace na obrovských segmentech, zase statistický data, který to informují, tady to rozhodnutí a tak dále.
dobrá rada je, když vám něco do toho feedu připluje a naštve vás to, anebo se vám to strašně líbí, vyvolá tu emoci, tak dejte tomu chvíli, neklikejte hned, což je těžký, protože v případě počítače je to pořád, ještě můžete pustit myš a chvíli se na to kouká, ale v případě toho telefonu je to skoro jako impulzivní jako rozhodnutí, že ten palec vám takhle jenom klepne a už jste to zalajkoval, tím jste tomu ten signál dal a přispěl jste zase k tomu šíření. A rozhodně jako k tomu, co jste říkal, mělo by to být o tom, že my jako jednotlivci si začneme toho našeho soukromí jako vážit. To znamená, já třeba bych jako lidem doporučil, aby pokud teď rekonstruují, aby úplně s těma senzorama do domu nespěchali, protože v danou chvíli je to postavené na architekturách a na systémech, o kterých se tady bavíme, a já to teda doma nechci a nemám to. Mně se každopádně líbí, kdyby nic, kdyby výstupem bylo, než kliknu like, tak se jenom tak jako podrbat, a že to má svůj smysl, tak to je dobrý. To by vlastně i takový ano, nic by mohlo ano, něco způsobit. Ano. V tom statistickém úhrnu ano. Počkejte 3 vteřiny a možná by se to projevilo v těch desítkách milionů lidí nějakou změnou. Tak já vám mnohokrát děkuji. Děkuju. Buďte zdrav. Díky. Taky. Děkuju za pozvání.